To rozsvítí, tak kde se dá? Ale u nás je to tady asi ne, co spíš třeba koupelnu a tak. Jo, v koupelně nesvítí teďka, jo. Je to prostě tmavý, že? Tam není je tam okno vzadu, tam? No, až v kuchyni, že jo? V kuchyni. Že ten obejvák je tmavší. No, to na tu telku to nevadí, nebo to, ale prostě není to úplně světlé byt. Jo, není to prostě... To tam jsou nějaký světilka v tom, jo? No. Říkám, že to tady na mě svítí. To je hezký. To je originální hlavně. Ale to, že jsem to nevyužila ještě nikdy. Jak to? Já nevím. Takový romantický. No, ale prostě já nevím. Prostě ne. To musí být hezký večer, ne? Když no, jako je to pěkný, je to pěkný. A je to dobrý, že třeba nezbudí to světlo prudký. No, jasně. Je to dobrý, no, ale že bych to využila. Ale jako ta hospoda má 10 disky za výračku. Dobrý. A snad minulý rok tady byly akce, asi jenom 3 za rok a to vždycky přijdou, vypraví se, prostě řeknou, že prostě bude akce zpátka na sobotu. Jo, jo. Ale nevím, jestli tady ti to budou dělat, že jsou tady nový majitelé. Teď se ještě možná s tím videem dojdu tam až na to zahradu. Víšte. Ono to, aby to mě viděli dobře.